Ahoj Kamilu. Čau, Zdar. vítáme vás u dalšího dílu z druhé série, nebo spíš z mojí druhé série. Viď Georgie. Jasně. Káve. Baby. Káve. Cáve. Káve, Čau, cáve. Ne, tak vítáme vás u série na Minecraftu. na mulťacku. A jsme... Multak. Že jste si taky mysleli, že to je Minecraft, ale toto je Battlefield 3. Gold Edition version. Taky je Gold Edition, ty. Co jsem to chtěl? Jo, trošku jsme tady vytěžili a předkopali, aby to nebylo tak nudný, že jo? To je Ondrovo pokojík. Co je tě pěkný? No, Nelíbí a tady se to je můj přesná? pokojík. No, socan, nemá ani zdi, pěkný. To počkej. Jsme se ještě počkej. nedostali k hlavnímu. Počkej, co jsem to chtěl? Jo, Tak. počkej. Co je náplněm? Co je náplněm? Jídlo, jsou tady normálně varp jídlo. A kolik to stojí? 200. Ty vole, to si děláš srandu. Aha, tohle je 32. To je že? Kaufland, vole, český. No, Kaufland, v Kauflandu to je teda dost levnější. Dobré, mám tak masa. Home. Tak. Dobré. No a teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, co bude náplň dnešního dílu? Ondro, řekni nám to. Já jsem si tam napsal na papírek a ten... Sakra, stopky! Počkej, kde mám telefon? Počkej, já to tady zapnu, ale jak dlouho tak nahrávám? Tak 3 minuty, řekněme. No, 8... Jak počkej, stopky? Spustit, tak, dobrý. Takže dejme tomu, že nahrávám 3 minuty. Jo. No a dnešní náplň, tedy co? Tohoto dílo je... no, Ano. no já nevím už. Já nevím už. No a prostě dneska bychom se chtěli vydat prozkoumat okolí, že jo, Ondro? Jo. Jenom tady okolní terén vlastně, kde bychom se ještě rozhodli. Protože určitě nebudeme žít v té barabizně, která ještě je navíc ve skále. A proč ne jako? No ale tak tady chceme udělat i něco víc, ne? Takže se podíváme po okolním terénu, co by se tady dalo spáchat. Jaké hříšnosti tady můžeme vykonat. Proč jsem si vyrobil tak plotů, plotů? Žebříku tohle. To, že si tele. Bože, já jsem idiot. Mhm. Tak. Já se tady dostavím pokojík. Hop. Dobré. To jdeme tady dolů. Já nahoru. Jo, to jsem chtěl. Tady vyměnit. Můžeš jít do mý díry, která je tady. Já ti dám díru. Nepolezu do nějaký tvý díry, sakra. Co si myslíš, že jsem? Anální sonda. Fuj. To zase začínám s anální sondou, já jsem hrozný. Jako ve škole, viď? Mhm. Já jsem anální sonda, dáme ti anální sondu. No. Tak dneska se znásilníme pár. Ty bys si furt něco znásilňoval. Nechával se znásilňovat a sám znásilňoval. Zajímavý. Být znásilněn a... Železo! Cigán! Tady toho bylo, toho železa, ty vole. Jedno, vole, iron ore. Dobré, už natáčím. Tak jako upřímně ti závidím, teďka se tě pokladním, což nepak. Světí mě anál! Nemusíš do toho tak křičet. Počkej, já bych se docela rád napil. Jo, tady je pití. Jo, tak jak jsme plánovali, že hned po tomhle natočíme druhý díl, jak si to nevyšlo, nechali jsme to teda na dnešek, respektive z předchozího dílu jakože na zítřek. Blé. Řekli jsme si, že Co? natočíme jenom záživné části, protože předchozí díl byl asi trochu nudný, bych řekl. Tak uvidíme, co Tak tady prostě
tento zajímavý hoch z nějakého toho ústavu jako tak chce udělat nějaký vtipnější díly, že jo? Ano, přesně to. No a mě řekl pick axe. Jdu tady nahoru po zebriku. Ahoj, já jsem George. Řekni ahoj, Georgi. Kdo? Ty. Ahoj, Jirko. Tak jo. Hello, Jürgen. A už 2 týdny jsem neměl rybu. Wow. Protože ryba je kámoš. Ne žrádlo. Teda až na blbý delfíny, no. Hej, povolme přístup do toho, fuj, jsem si krknul. Do pece, ano, správně. Já si tam vykradu to železo na pič. Já mám hrozně chuť na ty oříškový hřebeny, ale nevím, jestli to mám jíst teda jako teďko, když natáčím. To bude asi moc dobrý, protože zvuky, co vydává tvoje nemastná, neslaná huba... Kde jsi vzal železo? Já jsem byl teďko v dolech, víš, už mám půl. No. Ještě si jdu vyrobit ten. Táhni, stěhuju se pryč. Okay. Počkej, já půjdu ještě těžit tamto. Nemáš třeba ještě 2 železa? Jasně. Dělej, půjč mi 2 železa. Buď kámoš. Ne? Ne. No, to končíš. Čau. Čau. Hej, mám i brnko, půjč mi 2 železa. Teď jsem mu vyplácala to brnko. To se mi zdá, nebo to drží na té kyce ten sapling? Aha, to bylo na plotě. Tak my jsme jenom v březovém lese, ty vole. To je úžasný. Z Březově? V Břízově, ne? To je březový háj, prosím tě. Břízový, je to bříza, ne březa. Ale tomu se tak říká, chápeš, březový. Jo. Dement IQ bublejcí bláto. No, jsi přesně ty. Takhle. 2 crumpáče si udělám. A jdu se podívat do dolů a potřebuju železo a uhlo a tady to tamhle to. I tady máš takhle doly, ty šmejde. To jsi mi o nich ani nemohl říct? Nemohl jsi to udělat o jedno vyšší, se tady bouchám do hlavy. To mě mrzí. No mělo by. Jo, počkej, kdo si to stěžuje? F11, jsem myslím full screen. Jo. Sakra. Vyplo se natáčení. Teď nevím, jestli se vyplo natáčení. Dobrý. Nebudu to natáčet na full screen. Bože, tak tam jsou 2 černý pruhy, no. Nahoře a dole. Ježišmarja, to není zase tak hrozný. Nebo jo? No je to, protože já chci být úplně na full grafice. Ale já nevím, já na tom full screenu prostě nevidím FPSka. A to mě štve. Ty vás si pamatuju ještě, jak jsem začínal s Minecraftem. Pamatuju si, že moje legendy, úplně let's playeři, úplně co natáčeli. Úplně jsem je žral každý den. To byly Myth a Stip. No Stip. Já si nepamatuju, ale pamatuju, jak se to bylo první video z Minecraftu, který jsem viděl. A málo jsem se z toho udělal, protože Minecraft byl úplně super. Jako ne, že není super i teď, ale tak hrozně jsem ho žral. A nevím, jestli vás to teď zajímá, ale bych to. Prasák, je to prasák. Co? To je šloubu, nebyla. Tady vzpomínám, ty vole. Já na první video z Minecraftu jsem koukal od Minecraftáka. Ahoj, zdravím, já jsem Minecrafták. Tyjo, víš, co by bylo dobrý? Kdyby se na tohle Minecrafták podíval úplně. Ty šmejde, já tě zabiju, by mě zaleh. Nebyl. Víte? Klustej. Když nemá nikdo rád, nežer tolik čokolád. Drž nubu, vole. Proč? Se asi nelíbilo, Minecraft je legend. Minecraft je legenda. Nebo Kogi, tyhle, to je jaký pašík. Ty jsi debil, vole. Ty jsi kretén. No, je to pravda. Ale jako tak to nemusíš říkat jakože nahlas, víš. Proč ne?
To stejně neuvidí, vole, nějaký, co má 3 odběratele, myslí si, jaký je king, vole. Hele, víš, že furt má víc odběratelů než my. Kdo? Nebo 4 respektive. Kdo? No Kogi. Tak nečekaně, když ty vole ho zná víc lidí. Jo, a myslíš, že ty, když budeš, my když budeme natáčet měsíc, že nás taky bude znát víc lidí? Jo, asi jo, ale prdele, co to zase říkám za kraviny. To si nemyslím, nás bude sledovat akorát Senky, vole, kaptajn. Kaptajn Morgan. Aha. Jo, jinak tě zdravím, Senky, dlouho jsme se neviděli. Neviděli, spíš neslyšeli. No, neslyšeli, jen jsme se nikdy neviděli popravdě, ale... Asi ani nikdy neuvidíte. Asi ani já s ním. Nejedno. Jste se aspoň viděli přes lepku, ale tak co? Já jsme se mohli vidět normálně, ale já jsem zrovna byl nachcípaný, on byl v Mariánkách a já jsem tam nemohl jet. Senky a jeho 7 up. Hele, tady je nějaký zelený prznitý, tak budeme vyšťourat anál. Co máš furt s tím análem? Anální sonda, anální Jirka, anální zelenáč. Kdo mi dá sedlo 13 dia, co? Kdo mi dá sedlo 13 dia? Jo takhle. Kdo mu dá sedlo, dostane 13 dia. Dělej, najdi sedlo. Buď tě zabije, nebo tě dá 13 dia, vyber si. Můj závat nebudu, ať se stará sám chlapec. Ale super, další železo. Už mám kolik železa? 25, 26, 27, Našel jsem kuřata. 28, 29, 30. Jo, 30. Nemusíš do toho tak křičet. Mama, no tak já mám mikrofon hned u huby, počkej, teď dám úplně hubu k tomu, jo. Haló. Jsi debil. Ale to jsem prostě řekl normálně jako haló. Víš, co by mě zajímalo? Povídej. Proč ty torče nikdy nevyhoří? No, to je stejný jako... Tady, to je Čecha nebo Slova. Díky s někým i pokud... Díky. To tak bývá, víš, Ondro. Když zapečeš školu, tak se toho moc nenaučíš. Když já školu nezapejkám. Stejně jsem blbej jak... No, dobře, že to takhle říkáš na féra. Jak by tě všichni odhalili. Sakra, myslíš, že je Minecraft fakt blbej? Podle mě ne. Chytrý, vyštudovaný člověk. Minecraft fakt? Vidíš, a to je každý den počítače. Takže ať mi laskavě máma nic nevyčítá. Že maminka musí dohlížet na to, aby si do 3. třídy vyšel čas, víš? Prdele. To jo ty. Počkej, jak se píše Homer. Ty mi ještě nic neříkej, ještě jak jsi mi říkal prý. A ne, že mě v tom videu budeš nějak strapňovat, jo, že... To kecá, no. Jo, kecá. Ono, se nahodí na klidný režim, ano. Nebudem se tu hádat. Já bych se klidně hádal, protože víš, že mám pravdu. Jo. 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 V reálu bych byl posraný, veď? Jo. Bys dostal od Jirotky. Jirotka je bouchač. No, to je bomber. Je bomber. To by možná zmátil tu, vole. Pod TPA, ten by nezmlátil ani tu. Mám pizovou. To mu dalo na prdel. My tady rozebíráme úplně někoho ve videu, kde ho nikdo nezná, víš co ani. Skeletron, hele, máme tady skeletrona. Tak nejsi skeletron. Jo, dobrý. Hustý. Nevím, co je hustý, ale je to jedno. Prostě je to hustý. Nám se tady spawnula ovce. Ovce? Nezabíjej ji! Jak tu krávu. Ne, proč to děláš? Ne! Nedělej to, asi chceš být. To se vole. A proč jsi to udělal, proč jsi ji zabil? Byla tady jedna jediná kráva, ale ty musíš udělat co? Zabít ji. Je tady jediná ovce, ty musíš udělat co? Zabít ji. Proč?
Seš hnusná svině. Drážku, já tě mám taky rád, ale věnuje se k divákům. Teda Senky se věnujeme. A tobě. Já si dám, já si založím. Schválně, jestli se na to teď díváte, nikdo, kdokoliv, napište něco do komentářů. Schválně, cokoliv. Třeba jsem první, jsem... Tak počkej, já si jdu založit fake účet. Už mám chlupy, napište, už mám chlupy. Ať víme, kolik lidí se na nás dívá. Ať už víme, kolik lidí je trošku vyspělejších. Kolik máme jako fandů, jakože fans, ne. No, my tak budeme mít fans, vole. Si řeknu úplně, co to je za retardy, jaký... Blue Kids? Co to je za kidy? Za kidy. Co tady plácáš za kidy? Najdi ještě dřevo, šmejde, židovský. Já mám taky žid, ty vole. Jsi židovská šmejdka. Ty jsi mulovská šmejdka, ty. Svěně. Ty se rozhodoval, že máš být... Ty nemáš, ale ty rozhodně ne. S tím vůbec nepočítám. Ty jsi se rozhodoval mezi tím, jestli máš být žid, nebo co jsi to říkal ještě? Já jsem buddhista, vole. Ty jsi buddhista, ale myslel jsi, že je žid. Já vím, že buddhisti většinou prostě nemluví, ale já jsem vždycky originální. Ty jsi teda originál. Ano, už jenom tím, že natáčím Minecraft, tak jsme originální. Buddhista natáčí Minecraft. Tak proč ne, je to kreativní hra, která rozvíjí myšlení. Prdele mi nevyšlo dřevo. Proto jdu warp shop. Proto jdu les with my sekera. Co jsem chtěl ještě koupit, tady to, jo. Co ještě? Nalezneš v dungeonu. Tohle si koupím. Ale připojil se prasátko 2014. Ty vole, drž hubu. Proč? Proč do toho jak debil. Řvu? Kolik už natáčíme, Ondrášku? Nevím. Nezajímá mě to. Nechci nic vědět. Žádný natáčení. Počkej, tady to. Hrát na toho, jak se jmenuje. Peťan Games! Peťan Games. Tu už jiný frajer, Peťan. Peťan Games. Challenge. Viděl jsi někdy jeho video? Jo, možná jednou. Pár. Tak nedělej, že ho sakra znáš. Aspoň se tak sakra nechovám. Peťan se choval úplně jinak. To je dobrý, ne? Takhle, koukej. Ještě dám takhle. Koukej. Je to dobrý, co? To je dobrý. To se takhle nechám, i když je to úplně hnusný, ale... To je jedno. Torčky, jo, mám. Tlustý nemá nikdo rád, nežer tolik čokolád. Půjdeš se mnou pak ještě ven? Nepůjdu, Ondrášku, nepůjdu, se moc línáš. Co seš? A proč ne? Dělej, bude švanda. Půjdeme k Martinovi třeba. Počkej, já se podívám, kolik točíme. 20 minut dohromady No, takže ještě 10 minut, to... To já úplně ztrácím řeč. Je to docela těžký mluvit. Zároveň dělat pičoviny. A hrát taky. Bych nezapomněl. Mluví, co tam děláš, ty prasáku. Takže se mnou ještě půjdeš ven, nebo říkáš? Ne. Proč ne? Prostě nechci. Zvedneš tu svoji prdel z té židle a půjdeš ven. Ne, já ji chci mít zaraženou hluboko do prdele, protože já rád. Chceš mít prdel zaraženou hluboko do prdele, to dává smysl. Čau. Ne, židli. Oh. Vidíte? S takýmhle prasákem chodím do třídy. Jo, já to bychom zarazili do prdele. Ale že nevím. Kdybys furt něco za... Nego! Šmejde! Cigáne! Cigošu!
Ty krokotej. Demente! Vypadni odsaď, dělaj. Ještě klidně vše. S tím, že jsem nějaký hovno. Govno. Govno. Ty neponímáš, co je to govno? Já ponímaju prostě. Ponímáš, co je to hovno? Govno. Govno. Ty vole. Jo, taky. Než by si měl začínat druhou sérii, nemyslíš, že bys měl taky točit něco ze svý single série? Aha. Tam nemáš, tam se stýpíš, viď? Jseš sám v pokojíčku, nosíš si péro, no? Aspoň mám co? Měl si zarážet židli do prdele. Aha! Potěr! Dobře, přiznávám, co to třeba na první. Tady asi hrozně to. To je hrozně prase. Tam, tadam, tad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 am, tadam. Víš, co to je za písničku? Nevíš to? Neznáš to? Jo, počkej, já se vzpomenu. Jo? To je z toho z Mission Impossible. Mise na růžovém koníčkovi přes půlku Atlantiku. Že jo? Jo, určitě. Já chci vědět, jak se jmenuje ta písnička, kdo ji naspíval aspoň. To se zpívá. Jo. Napiš do YouTubeka, tam taram. Ne, Mac. McQueen. Bless McQueen. M. Já si myslím, že neznáš Maca Millera. Opravdu neznám Maca Millera. Omlouvám se všem fandům Maca Millera, ať už to je kdokoliv, ale neznám Maca Millera. To se velice omlouvám. Tady to vykutám a mám fajný pokojíček zatím. No. Mluvit slovenský, kurva. Nic proti Slovákům. To ne? Jo. I love Gogo. Ty se na to Gogo podívá a zruší si YouTube channel. To jo, no. Ty krát. To by mě asi umlátilo dost těho fanů. Mě by spíš umlátilo to, že by se na to Gogo podíval. Bych úplně, Gogo! Gogo! I love you! I love you. Slovacký. Co jsem to chtěl? Nevím. Jo, vím. Budeš do mámy? Jo, budeš. Co děláš, Šašku? Šašku černej! Já jsem ti počorkovala asi 10 železů. Co? Nic, že jsem si 10 Tak já železů. to se nemůžu dát dveře, si děláš srandu, ne? Tak to dáme na tady to. Tak. What? Aha. Tam viděli tyto ručky. Tady, Tak. jak se dám takhle. Já jdu brand šmajnovat. No. Se budu podívat tady dolů ještě, jak to tady vypadá. Co tady udělám do příště, nevím. Ale teď jdu nakopat ještě tohle. To žlutý, který Nechtěli nevíš, jsme- kde sehnat. Nechtěli jsme dneska se podívat po tom okolí. Tak aspoň na závěr. To bude úžasný závěr. Hele, za náma je taková velká díra, kterou se určitě zavírám. Čeká se tady nakupují jaký pěkný bloky. Jaký bílý, hezký. Ne, fakt za náma je taková obrovská tuzna, kterou se zabírám z plné moci. Si zaber, co chceš. Třeba židli v zadku. To je tam zaražená hodně hluboko, tak se to nesměje. Teď to ani nepůjdeš do školy. Kámo Lovenka měl zaraženou židli v prdeli.
Takže cestování, no, což jde pouze. Jak dlouho točám? Pardon. Jsem dostala, pardon. To asi nebude. 27 minut, no. Určitě podle mě je lepší než ten první, že jo? No, to nevím. Taký nabitý. Jo. Je to Vovela vtipnější než minule. Ovela? To si nemyslím, že Ovela. Ale dobré. No tak o trochu. O trochoch? O trochoch. Ještě taky dobrá. O trochoch. Poznávám. Já si udělám oranžový skla. Jo. Nebo... Vylez před barák. Nemám barák. Jako před ten. Počkej, já tady kutám. Teda teď tady běhám a hledám nějakou barvu pěknou na sklo. Našel jsem klitoris. Kecám, sugarcane. Sugarcane. Sugar. Našel jsem sugar. Počkej, jestli tady to jde vypálit, ale myslím, že ne. To červený. Já to nezbírám. Sakra. Takže jsem nezbíral ani to bílý. Já se to podívat do shopu. Au. Co jsi to tady dal před ty dveře, sakra? Promiň. Žádný promiň. Si hezky odpracuješ. Jo. No jo. Ale to padne na hodinu a dobrá, jsem levná. To jsi hlavně v reálu. Cože? Hlavně v reálu. Jo. Je. Tak to je teda velký shop, no. Není tady třeba Warp Shop 2? To zkus. Warp Shop. Co chci vyhodit tohle? Tak. A teď chci udělat... Raz... Dva, tak. Oh. To je dobrý. Počkej, tady z toho jsem chtěl něco udělat vlastně. Ale co? Jak to vůbec vypadá? Nic moc. Tady nejde kupovat zlato ani to. Tak to zpostaral. Promiň. No, počkej. Ne, nebej. Ale jo. Ne, dobře, možná tě nechám bejt. Počkej, tady dám tady to třeba. Ty tady vůbec nejseš ty dyle. A já jsem dole v tom baráku mám. Počkej. Co jsi udělal ještě? Nic. Jo, jasný. Nic? Proč říkáš, že to ani nejsem? No? Dáme figu hotovo. Já Ne. si sundám brnko. Prosím. Ne. Počkej, je tady Warp Arena. Warp... Moba. Je? Počkej, tady to tady vyházím. Takhle. Takhle. Jo, tohle jsem chtěl ještě. To si vezmu. Taky, jo, pop. Nahý. Tak. Dobré, počkej. Tady to ještě udělám a už to ukončíme. Jo, Jirko? Ano, tak pro příště se s vámi asi rozloučíme. Počkej. Jo, už dvě si vzal ten klej, ty hele. Dole. No. To je paráda. Tak, co budeme dělat příště, aby jsme aspoň vnukli nápad, nebo teda vnukli myšlenku, na co se příště lidi budou dívat. Spíš teda Senky, na co se příště bude dívat. No,
Tak to nevím, to se uvidí, to se dohodne. Zítra půjdem šikanovat ty nějaký moby a budem tady něco stavět, něco hrozně moc epického. Myslel, že chceš někoho šikanovat ve škole. Jo, to taky, ale. Falka. Falko. Tak se s váma loučíme, že jo, Jirko? Jo, loučíme se s váma. Ahoj. Zdar. Nazdar. Počkej, čím se to vypíná? Já jsem zvyklý na K, já tady to mám na 7, nazdar.